Líbí se ti, Adélo? Mais oui, monsieur. Vstupte. Dobrý večer, pane. Je tu slečna Eyreová. Račte dál, slečno. Čaj je hotov, jak jste si přál, pane. Adélo, slečno Eyreová, pojďte prosím ke stolu. Je mi hrozně líto, že jste měl tolik práce s majetkovými záležitostmi. Vždycky obdivuji trpělivost, s jakou tyhle věci řešíte, pane Rochester. Madam, dal bych si rád šálek čaje. Promiňte, pane, jistě. Podala byste to laskavě pánovi. Adéla by to mohla rozlít. Monsieur, máte en cadeau? Myslím dárek pro slečnu Eyreovou. Vy čekáte dárek, slečno Eyreová. Máte ráda dárky? Ani nevím, pane. Mám s nimi málo zkušeností. Ale říká se, že jsou příjemná věc. To se říká. A váš názor? Zatím jsem neudělala nic, čím bych si nějaký zasloužila. Nebuďte přehnaně skromná. Zkoušel jsem Adélu a vidím, že udělala veliký pokrok. Není bystrá ani nadaná. A přece je vidět, že pod vaším vedením dělá pokroky. Pane, dal jste mi právě velký dárek tím, že jste ocenil moji žákyni. Slečno Eyreová, posaďte se tady. Jste v mém domě už 3 měsíce. Ano, pane. A přišla jste, myslím, z dobročinného ústavu. Byla jste v něm dlouho? 8 let, pane. 8 let. Vydržíte patrně hodně. A vypadáte jako z jiného světa. Když jsem vás včera potkal, myslel jsem na pohádkové zjevení. Kde máte rodiče? Nemám žádné. Ovšem, zjevení rodiče nemají. Pamatujete se na ně? Ne, pane. To souhlasí. Ano. Včera jste tam venku čekala na svoje lidi. Na koho, pane? Na elfy a na bludičky. Elfové a bludičky opustili Anglii už před 100 lety, pane. Už nebydlí v našich močálech a lukách. Kdo vám poradil jít sem? Dala jsem inzerát a paní Fairfaxová mi odpověděla. Ano, a denně jsem za tu šťastnou náhodu vděčná, pane, ano. Nemusíte jí dělat advokáta. Posoudím to sám. Prosím. Začala tím, že mě srazila z koně. Prosím? Říkám, že mi očarovala koně. Slečno Eyreová, jste zvyklá na společnost? Ne, žila jsem jen v Lovudu, pane. A co čtete? Zatím jsem na čtení neměla čas. Žila jste jako jeptiška. Patrně ovládáte dobře náboženskou nauku. Brocklehurst, který Lowood spravuje, je duchovně, vidíte? Ano, pane. A vy jste ho určitě všechny zbožňovali. Jako zbožňují v klášteře novicky zpovědníka. Ne, pane. To vám nevěřím. Ne. Co pak v klášteře novicky nezbožňují svého faráře? Já jsem pana Brocklehursta nesnášela. Je to chladný člověk. Nafoukaný a malicherný. Kolik vám bylo, když jste tam přišla? Asi 10, pane. A teď je vám 18. Ano, pane. Počty jsou užitečná věc. Bez nich bych těžko uhodl, kolik je vám let. Co vás tam naučili? Hře na klavír? Trochu. Obvyklá odpověď. To známe, slečno. Jděte do knihovny. Totiž buďte tak laskavá, slečno Eyreová. Odpuste mi ten rozkazovací tón, ale jsem zvyklý poroučet a nemohu své zvyky měnit kvůli jednomu člověku. Jděte do knihovny. Vezměte si světlo a sedněte si k pianu. A hrajte. Prosím.
Už dost! Hrajete skutečně jen trochu. Jako všechny anglické školačky. Možná o něco lépe. Ne o moc. Adela mi dnes ukazovala pár kreseb. Říkala, že jsou od vás. Leží tam na stole, přineste je. To jste kreslila úplně sama? Nejspíš vám pomáhal učitel. To ne, pane. Jsme pyšní. A co například tyhle 3 obrázky? Kde jste k ním našla předlohy? V hlavě? V té, co nosíte na krku? Ano, pane. Vyskytují se v ní snad další nápady tohoto druhu. Řekla bych, že by mohli, možná i lepší. Byla jste šťastná, když jste je malovala. Malovat tyto obrázky byla největší radost, jakou jsem v životě poznala. Tak nebyla velká. V Lovudu jste neměla k radostem příležitost. Nemáte dostatečné odborné návyky a znalosti. Ale ty kresby jsou na váš věk zvláštní. No, dejte je pryč. Je 9 hodin. Proč necháte Adelu tak dlouho vzhůru, slečno? Ať jde spát. Bonne nuit, monsieur. Dobrou noc, paní Fairfaxová. Dobrou noc, pane. Dobrou noc, pane. Yeah. I trust you enjoyed your ride, sir. I trust you've enjoyed your day, Miss Eyre. I have indeed, sir. I am so glad your leg is quite recovered. Oh, 2 days were enough to put that right. All the same, you should not take risks. Otherwise you'll bewitch my horse again. Well, excuse me, Miss Eyre, I must change my clothes. There's not much wrong with him anymore. Been out visiting, I suppose. I imagine he has to call on all the neighbouring gentry. Especially where certain young ladies are concerned. Have you heard talk of the Honourable Miss Blanche Ingram? No. Well, you will, miss. Morning, Mr. Rochester. Here's your present. Amuse yourself with disemboweling it. Is that Miss Eyre? You wish to see me, sir? Come forward, Miss Eyre. Be seated. Don't draw the chair further off, Miss Eyre. Sit down exactly where I placed it. If you please, that is. Confound these civilities, I'm always forgetting them. Oh, ciel, que c'est beau! Come, child. The master wishes to speak to Miss Eyre. You examine me, Miss Eyre.
you find me handsome? No, sir. By my word, there is something singular about you. You have the air of a little nun. Quaint, quiet, grave, and simple, with your arms before you and your eyes generally bent on the carpet. Except, by the by, when they're directed piercingly to my face. As just now. And when one asks you a question, you rap out a brusque rejoinder. What do you mean by it? Sir, I beg your pardon. I was too plain. You are no such thing. Go on. What faults do you find with me, pray? I suppose of all my limbs and all my features, like any other man? Mr. Rochester, I intended no repartee. It was a blunder. Just so. And you shall be answerable for it. Now, Ma'am. Am I a fool? Far from it, sir. You might perhaps think me rude if I inquired in return whether you are a philanthropist. No, young lady, I am not in general a philanthropist. But I bear a conscience. When I was as old as you, I was a feeling fellow enough, partial to the unfledged, unfostered, and unlucky. But fortune has knocked me about since. And now I flatter myself that I'm as hard and tough as an India rubber ball. Pervious, though. Through a chink or two still. Does that leave hope for me? Hope for what, sir? Oh, you look very much puzzled, Miss Eyre. And you're no more pretty than I am handsome. As a puzzled air becomes you. Besides, it's very convenient. It keeps those searching eyes off my physiognomy. So, puzzle on. Young lady, I am disposed to be gregarious and communicative tonight. That's why I sent for you. The fire and the chandelier were not sufficient company for me. I can't talk to an old lady or a young child, nor Pilate, but you. You puzzled me the first evening I invited you down here. But pleased me now to draw you out, to learn more of you. Therefore speak. About what, sir? Or whatever you like. You're dumb, Miss Eyre? Stubborn? And annoyed, hmm? Ah, I put my request in an absurd, almost insolent form. Miss Eyre, I beg your pardon. The fact is, once and for all, I do not wish to treat you like an inferior. I speak merely with 20 years more of age and a century more of experience. Now have the goodness to talk to me a little. Divert my thoughts, which are galled with dwelling on one point. I am willing to amuse you if I can, sir. But how do I know what will interest you? Ask me questions and I will do my best to answer them. Well, firstly, then, do you agree that I have the right to be a little masterful? Abrupt, exacting at times? On the grounds that I'm old enough to be your father and have roamed over half the globe, whilst you have lived quietly with one set of people in one house. Do as you please, sir. Oh, that's no answer. It's irritating and evasive. Reply clearly. I do not think, sir, you have the right to command me because you are older than I, or because you have seen more of the world than I have. Your claim to superiority depends upon the use you have made of your time and experience. Promptly spoken. But I won't allow that. It would never suit my case. I have made a very bad use of both advantages. Well, leaving superiority out of the question, then. You must still agree to receive my orders now and then without being piqued by the tone of command. Why do you smile? I was thinking, sir, that very few masters would trouble themselves to inquire so of their paid subordinates. Paid subordinate? Oh, yes, I'd forgotten the salary. Well, then, on that mercenary ground, will you agree to let me hector you a little? No, sir, not on that ground.
but on the grounds that you did forget it, and that you care whether or not a dependent is comfortable in his dependency. And will you agree to dispense with a great many conventional forms and phrases without thinking me insolent? I hope, sir, I know the difference between informality and insolence. The one I rather like, the other nothing freeborn would submit to even for a salary. Humbug. Most things freeborn will submit to anything for a salary. However, I mentally shake hands with you for that answer, despite its inaccuracy. Not one in 3,000 raw schoolgirl governesses would have answered me as you have just done. However, I don't mean to flatter you. For all I know, you may have intolerable faults to counterbalance your few good points. Oh. Yes, you're right. I've plenty of faults of my own. I was thrust onto a wrong tack at the age of 21, and have never recovered the right course since. I might have been different. I might have been as good as you. Wiser. Almost as stainless. I envy you your peace of mind, your clean conscience, your unpolluted memory. How was your memory when you were 18, sir? Oh, I was your equal, Miss Eyre. Quite your equal. Nature meant me to be, on the whole, a good man, Miss Eyre. But you see, I am not. I am a trite, commonplace sinner, hackneyed in all the petty dissipations of the rich and worthless. I wish I'd stood firm. God knows I do. Dread remorse when you are tempted to err, Miss Eyre. Remorse is the poison of life. Repentance is said to be its cure, sir. It is not its cure. Reformation, maybe. I could reform, but what's the use? Hampered, burdened, cursed as I am. Besides, I have a right to get pleasure out of life, and I will get it, cost what it may. Then you will degenerate still further, sir. Why should I? If I can get sweet, fresh pleasure, and I may get it. As sweet and fresh as the wild honey the bee gathers on the moor. See, you're like a little bird trapped in a cage, vivid, resolute, restless, but a captive. Were it but free, I would soar cloud high. To speak truth, sir, I do not understand you. Well, at this moment, Miss Eyre, I am paving hell with energy. Sir? I'm laying down good intentions, which I believe as durable as flint. Are you afraid of me because I talk like a sphinx? Your language is enigmatical, sir. Though I am bewildered, I'm certainly not afraid. Voici, mademoiselle. Where are you going? To put Adele to bed. It is past her time. She's beautiful, is she not? A miniature of her mother. A little seductress. Sir? Never mind, I shall explain someday. Good night, Miss Eyre. Good night, sir. Nevrť se, Adélo, seď rovně.
Kdy už to bude, mademoiselle? Je mi trochu zima. Ještě chvíli, Adélo. Jsem vám dlužen vysvětlení, slečno Eyreová. Vaše žačka Adéla je dcera francouzské baletky Celiny Varáncové, k níž jsem kdysi cítil grand passion. Nepobuřuje vás to? Neuráží to vaši morálku? Ne, pane. Dnes je mi hezky. Nebe je modré jako ocel. Mám Thornfield rád. Jsem tu v něm doma. A přece jsem se mu dlouho vyhýbal. Jako by v něm byl tyfus. Bál jsem se ho. Bál jste se ho? Mluvil jsem o Celině Varáncové. Navštívil jsem ji jednou, když mě nečekala a našel jsem u ní jiného muže. Mademoiselle! Děkuji, Adélo. Bůh, bůh. Nech nás o samotě, Adélo. Jdi. Byl to jezdecký důstojník. Hloupý a zkažený mladík. O ženu, která mě podváděla s takovým tupcem, jsem už nestal. Dal jsem jí s Bohem. Vy jste nikdy nepocítila žádlivost, slečno Eyreová, vidíte? Ne. Vždyť jste ani nebyla nikdy zamilovaná. Vím toho o světě málo. Ale tuhle situaci si umím představit. Když teď víte, že je Adéla nemanželské dítě francouzské baletky, budete se možná na své postavení a na svou svěřenkyni dívat jinak. Možná, že mi oznámíte, že chcete odejít, že jste si našla jiné místo, že se mám poohlédnout po nové vychovatelce. Ne, pane. Adéla není odpovědná za chyby své matky ani za vaše. Je mi jí líto. Teď, když vím, že je takřka sirotek, že jí matka opustila a vy jste se jí zřekl, pane, budu jí mít ještě radši než dříve, věřte mi. Pane, přišel pan Morris ze statku. Říká, že s vámi musí nutně mluvit. Dobře, uveďte ho do knihovny. Děkuji vám, slečno. Kdo je tam? Kdo je tam? Paní Fairfaxová. Paní Fairfaxová. Pane Rochestere, probuďte se! Co se to k čertu děje? Pomozte mi! Stáhněte pokrývky!
Snad to není jedno z vašich kouzel, vy čarodějko. Slyšela jsem na chodbě nějaké kroky a taky se někdo divně smál. Vstoupil jsem, zapálil vaši postel a pak utekl do druhého patra. Dojdu pro paní Fairfaxovou. Na co k čertu? Co by mohla teď v noci dělat? Tak Nechte vzbudím jí spát. Johna, ale... Nikoho nebudete budit! Tu máte. Tohle na sebe hoďte. Sedněte si. A počkejte tu, dokud se nevrátím. Neodcházejte a nikoho nevolejte.